Vážení přátelé, zábava skončila. Teď bude záležet, jak ukážete. Připravíme se na start maratonu. Závodníci s číslem 1 na startovní čáru. Rekord školy v maratonu je 2 hodiny 38 minut. Oni jsme běželi maraton za 2 hodiny 52 minut. Tak máme pouze 2 maratony, Koušovičtí a chlapci a děvčata z jihu. Tak, časomíra připravena. Na místa. Připravte se. Start.